Ahoj, zdraví všichni nadšené houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Máme aprílový měsíc a dneska to počasí je opravdu aprílové. Chvilku nám fučí severák, chvilku sněží, chvilku šajnuje. Je to prostě opravdu apríl, jak má být. No a mě dneska to proměnlivé počasí nenechalo v klidu. Vyrazila jsem do přírody. Uvidíme, co dnes najdu. Sama jsem zvědavá. Každopádně je po dešti. A to je takový ten signál pro tu přírodu, že by zase něco mělo začít růst. Takže já doufám, že se mi dnes poštěstí alespoň něco najít a něco pěkného vám ukázat. A když ne, tak se mnou jenom projdete lesem, ale já doufám, že něco bude. Tak jo, jdeme na to, nebudem to prodlužovat, je ještě pořád docela zimina, takže pravou nohou a jdem na to. Tak, můžu vám ukázat svůj dnešní prvonález. A jedná se klasicky o ucho jidáševo neboli bolcovitku bezovou. Jelikož je po dešti, tak konečně jsem taky našla nějaké pěkné čerstvé plodnice a nejenom ty uschlé, mrazem se sušené uši, které už mi trošičku lezly krkem. Je to trošičku, bych řekla, větší labůžo sbírat si prostě čerstvé uši a hned to člověka víc baví. Takže tady mám pěkně obrostlou jednu větev. Podívejte, krásný mladý ušiská. Jsou tady teda i dva větší kousky, takhle když vám je utrhnu. Tak se podívejte, ještě pěkně vlhký. Dneska je to o počasí opravdu aprílové, chvilku padá sníh, chvilku sněží, trhá chvilku prší, chvilku vysvětne i sluníčko a najednou je docela i teplo, ale jinak teda musím říct, že je zima. Zimní bondě jsem, takže to jaro ještě není úplně tak jarní a teplý, jak bych chtěla, ale příští týden už hlásí, že by se mohlo oteplit a já v to pevně doufám. Už se na to těším moc a věřím, že i vy. Tak, tady vám ještě ukážu jednu z těch největších plodnic ucha a podívejte, tady je to opravdu dokonalé ucho. Ta kresba je fakt skvělá. Struktura. Parádní, masitý. Tuto houbu můžete jíst i syrovou. Nemusíte ji vařit, nicméně pokud chcete z ucha dostat cenné látky, tak je třeba povařit a vodu pak nevylévat, ale výluh vypít. Já si dávám ucho velice ráda jen tak nakrájené do různých směsí a také jim zdobím nejrůznější krémové polévky. Takže pokud nevíte, co s čerstvým uchem, tak mrkněte na můj kanál receptů a další inspirace je tam opravdu hodně. Tak tady, když se klestím těma bezama, tak je tady nějaký spadlý asi buk a roste na něm tato houba. Je pro začátečníky může být dost podobná právě uchu jidášovu. A tak jsem vám říkala, že vám ho natočím, abyste si nakoukali černorosol a právě s uchem jste si ho nepletli. Já když vám to dám takhle vedle sebe, tak opravdu vidíte ten znatelný rozdíl. Jednak v tom zbarvení a jednak vůbec v tom tvaru. Celkově, pokud bych takhle kus černorosolu uloupla, tak on je taky rosolovitý jako ucho, ale je to podle mě úplně jiná houba. Takže dávat na to pozor, bys to člověk nespletl. Uši opravdu vypadají jako uši. Černorosol je takový spíš skoro až takový koberec, bych tady řekla, porostlej na té větvi. A takhle maximálně se něj píchněte, ale do košíku ho nedávejte. A tady jsem našla opravdu nádherně rozrostlý měkkou škadeřavý na bříze. To padlá bříza a je tady opravdu teda tato houbička nádherně rozrostlá po celé délce této větvičky. Tak právě jsem našla asi největší ušisko dneska. To je opravdu monstrózní kousek, podívejte se. Tak sluníčko mi tady s ní dělá trošku neplechu, já zkusím takhle zjít trošku do stínu.
Tak podívejte, to je ucho jako moje dlaň. Neskutečný. Sloní ušisko tohle. Nádhera. Tak vzhledem k tomu, že je docela vítr a tak nějak občas vysvětne i docela prudké sluníčko, tak mi tady pořád strašně slzí oči. Ale můžu to svést naštěstí z tohoto nálezu. Tak podívejte, no není to nádhera. Mazlím se tady jak s plyšákem. Hezky to přibývá, je opravdu zná, když člověk vyjde po tom dešti, dá tomu třeba ten týden, kdy jako pršelo, tak ty uši okamžitě vylejzají a dávat si jenom prostě pozor na to, aby člověk sbíral opravdu ty čerstvé plodnice a nebral jenom ty staré. Už jsem několikrát zmiňovala, že starou plodnici ucha Jidášova poznáte tak, že na tom uchu už roste prostě taková zelená řasa, což je známka toho, že to ucho je na tom bezu už opravdu dlouho a tak nějak střídavě stále zasychá a rosolovatí a pořád dokola. A člověk vlastně může takhle tu starou plodnici vzít. Ale většinou už nejsou moc hezký na pohled a stačí opravdu jenom pozorně koukat na tu plodnici a není to nic těžkého poznat, jestli jde o čerstvé ucho nebo staré. Tak jo, sluníčko nám zase pro změnu vysvětlo a jak vidíte, já mám svůj miniaturní košíček naplněný a to je pro mě jasný signál, že už mám jít dneska domů, že už mám splněno a naplněno. Je vidět, že člověk, když jde po tom dešti do toho lesa, tak to tam opravdu všechno ožije a roste ve velkém. Zvláště teda pokud jde o ucho Jidášovo, tak u něho to platí opravdu dvojnásob. Takže jestli vám může něco doporučit, vyražte po tom dešti do lesa a určitě s prázdnou domů neodejdete. Tady máte živoucí důkaz. Dneska už se s váma rozloučím. Doufám, že se vám dnešní houbařina líbila a že vás třeba inspirovala k tomu opravdu do toho lesa být. A když tak, když se vám poštěstí, pošlete mi něco, já se ráda pokochám i cizími úlovky. Dneska už se opravdu rozloučím, mějte se krásně, sbírejte houby a zase někdy z lesa. Ahoj!